Prvním hostem je snowboardistka a dvojnásobná olympijská vítězka Eva Samková. Dobrý den. Dobrý den, Evo. Evo, ahoj, Evo. Můžu se týkat? Jo, děkuju. Děkuju. Jak se vede? Dobrý, to je. Mám pohodu, takže. No, to jsem si říkal. Já jsem si říkal, že vlastně tohle to je velmi bizarní rozhovor, protože zatímco já tebe rád vidím, tak ty bys si místo mě daleko radši viděla nějakého Číňana, viď? Ne. Já už jsem s tím smířená, že mě už, ne, že by mi to bylo jedno, ale prostě to beru takový, jaký to je. A zároveň furt chodit v roušce, tak. Prostě to asi takhle mělo být. A bavíme se samozřejmě, nebo kontext je samozřejmě to je zranění, který jsi si přivodila těsně před olympiádou, takže si díky tomu olympiádu nestihla. Tohle je možná tvoje první mediální vystoupení, že potom tom. Jo, myslím, že jo, vlastně. Já jsem si dala velkou pauzu, protože jsem ji potřebovala tak nějak jako za prvý mít klid na tu rehabilitaci, protože to bylo dost intenzivní. Ta rehabilitace do té doby teda, než jsme to pak rozsekli, že nepojedu. A pak jsem tak nějak jako, vlastně takhle dlouho jsem asi s médiama, třeba 2 měsíce jako vůbec, to jsem z toho po dlouhý době, že jsem nekomunikovala a nedělala rozhovory, že to, ale zároveň všichni mi jako vyšli vstříc a respektovali to. My jsme tě první vytáhli jste sem do naší. Jste mě nerespektovali. Žádný respekt nemáme. Hrozný, co jsi nám přinesla? Já jsem přinesla svoji vytištěnou 3D hlavu. Je to 3D model na 3D tiskárně vytisknutá moje hlava. Naskenovaná. Děkuju. A počkej, a tohle tam. To je můj culík, a protože se to nedalo tisknout dohromady, tak to je vytisklý zvlášť a není to přilepený prostě. Takže tohle to je Eva Samková bez vlasů a tohle jsou vlasy. Tak děkuju moc. To je boží. Víceméně, dobrá. Jo. Sama? Ne, takhle mě naskenuje, protože to je součást jednoho projektu. Můj kamarád, totiž sochař, si vymyslel takový jako projekt, že bude tisknout takovou obrovskou hlavu na 3D tiskárně, ale jako která se používá ve stavebninách, nějaký jako vymýšleli se studentama na ČVUT jako nějaký typ betonu nebo nevím čeho, který se dá tisknout jako ve 3D. No a v této obrovské hlavě byly dalších 30 malých hlav známých osobností a jedna z těch hlav byla moje. To je hezký. Díky moc, teď tě tady budeme mít pořád. Ale vrátím se k tomu zranění, respektive k tomu, že nejseš na olympiádě. Bylo to těžký? Jakoby ta první fáze toho, nebo respektive ta druhá fáze, protože v první fázi jsi si asi ještě myslela, že to dáš, že to nějak jako zkusíš do toho. Bylo to složitý? Pak ten moment, kdy asi za tebou někdo přišel, předpokládám, a řekl, tohle nedáme dohromady včas. No, první těžký bylo ten začátek, jako to těsně po té operaci, kdy člověk leží a nemá a má ty nohy úplně jako najednou z ničeho nic nefunkční, i když druhý den jezdil na snowboardu. Tak to bylo divný. Já jsem si říkala, jo, tak kdy začnu vůbec chodit? Pak mě třetí nebo čtvrtý den po operaci postavili, tak jsem stála a ušla jsem asi 10 kroků. Tak to bylo zase naprosto skvělý. A říkala jsem si, jo, tak není to tak špatný. A pak probíhala nějak ta rekonvalescence a já jsem třeba lezla i do snowboardových bot svých v bytě a tak. Ale samozřejmě jako jsem cítila, bylo to hodně nepříjemný a bolavý. No a mě samozřejmě za mnou nikdo jako nepřišel, hele, Evo, nejdeš na olympiádu, bylo to jako. To jsem se právě chtěl zeptat, jestli to rozhodnutí udělal jako nějaký lékař za tebe v úzovkách, nebo jestli si ho udělala ty, jakože se svojí nohou. Byla to kombinace, prostě, protože já jsem měla kolem sebe takový sympozium, jako takovou skupinku lidí, jako přes Pavla Koláře, přes další doktory, který všichni jako viděli ty moje zranění a konzultovali, Pavel Kolář to s nima konzultoval. A spíš tam prostě přijde ta skupina těch doktorů a řeknou, nedoporučujeme to, ale samozřejmě to bylo furt na mě. Takže mi řekli, jaký jsou rizika, že oni si myslí, že to je za hranou jako rizika až a že to samozřejmě je na mě, ale že to můžu zkusit, ale že to, jako já jsem na druhou stranu se necítila v nějaký skvělý formě, že bych v tu chvíli, že bych měla líst do bot snowboardových a jezdit. Neměla si tu
takovou tu úplnou touhu, nebo? No jako chtěla jsem, ale zároveň si reálně uvědomuji, co to jako všechno znamená a co to obnáší. Takže možná jako, že bych sjela sjezdovku na snowboardu, ale to takový to závodění, že jede člověk ve čtyřech lidech a soustředí se na to závodění a ne na nějakou bolest, tak to jsem si v tu chvíli nedokázala představit. Ale tak je pravda, že už od začátku, když to zranění stalo, tak šlo o to, tak jsme všichni věděli, že to není úplně jednoduchý zranění a že ta šance jako je, ale minimální vlastně. Takže já jsem to hlavně chtěla zkusit. Mám pocit, že jsem udělala všechno pro to, co jsem mohla udělat. Takže jakoby vlastně bylo to těžké rozhodnutí, ale mohla jsem s čistým srdcem jako svědomím říct, že to tak asi má být. A hlavně se mi pak hrozně ulevilo, protože já jsem 6 týdnů vlastně nevěděla vůbec, co bude. Že? Člověk jako nemohl dělat žádný prognózy, protože to prostě nešlo a čekal člověk každý den, jak se to bude zlepšovat. A najednou jsem konečně po tomhle rozhodnutí věděla, že aspoň jako nejedu, prostě, že aspoň je to jako jasný. Tak jsem tak jako den, dva byla taková vyčerpaná psychicky. A vracela jsi se k tomu závodu? Třeba jako sledovala z toho, my jsme třeba tady připravili video z toho závodu, jako to, ale když jsme se o tom předtím bavili, tak já jsem říkal, že vlastně nevím, jestli to máme pouštět, že je to takový spousta sportovců to bere, jakože vlastně se nechtějí dívat na, to, na ten moment, kdy vlastně se jim ta kariéra nějak jako zastavila nebo zpomalila nebo tak. Jak vlastně ty vnímáš zpětně to zranění, který zjevně tvoji kariéru nějakým způsobem zastavil? Já jsem, párkrát jsem se na to samozřejmě podívala, já jsem hnedka teda věděla, kvůli čemu to bylo a jakou chybu jsem jako udělala, ale zároveň to není plno lidí, že většina lidí vůbec nechápalo, ani lidi z mýho týmu si mysleli, že mi nic není, protože to bylo hrozně jako, není to tam moc vidět, jasně. Nevypadá ten pád vůbec jako hrozně. Ale moc jsem se k tomu nevracela, protože to mám pocit, že to nedává, že to je nesmysl vlastně, protože se to stalo, stejně to nezměním a když zbytečně si jako budu k tomu vracet, proč se to stalo tohle, tak akorát zbytečně může třeba i ta rekonvalescence se prodloužit, protože prostě člověk se zasekne. No, tak prostě nic jiného neudělám. A tak já taky jako jsou horší a lepší dny, takže záleží. Když nemůžu moc chodit, tak je to horší a když můžu chodit líp, tak... Ano, a teda v pohodě, jakože chodíš? Je to všechno v pohodě, chodím 3 dny bez berlí konečně, už to mám dovolený, takže jako mám samozřejmě omezený pohyb ze schodů, mi to moc nejde, ale chodím pomalu a tak nějak jako. A co teda teďko děláš? Jakože sportovkyně v plný olympijské přípravě, nějaký režim, něco je prostě rozjetý a najednou... Spousta volného času. Jak trávíš své dny? Protože ještě navíc žádný mediální povinnosti, jak jsi říkala? No, je to těžký pro mě, protože jsem většinu času teď jako já mám každý den rehabilitace a nějaký jako takový podpůrný tréninky, takže já mám vlastně každý den jako nějaký program. Zrovna třeba teďka mám 3 dny, jako že jezdím zprava doleva od rána do večera, ale pak jsou zase dny, kdy jako mám volno, protože i vím, že třeba ty nohy jsou zrovna unavenější a potřebuji si dát pauzu. Ale nemůžu dělat přesně takové ty věci, jako že já nevím, jezdit na koně nebo si jít zaběhat nebo jet k nám domů do Krkonoš a zajezdit si na snowboardu. Takže to mě jako tím trpím docela. Já jsem pak ještě byla v karanténě nějakou dobu a to je pro mě úplně to nejhorší. A jako můj kluk, který se mnou sdílí domácnost, je pak ještě, jako já, on za to nemůže, že jo? A já ne, že bych byla úplně nepříjemná, ale prostě jsem úplně nervní, jako nechci dělat nic, zároveň nevím, co chci dělat a že bych dělala všechno, ale nechci. Normální holka, Je to špatný. A jde o to jenom, že jsem prostě zavřená doma a nemůžu ven třeba, no, tak to je pro mě hrozně těžký, protože já jinak jako si ten program umím vymyslet. No. Další věc, sportovkyně tvýho formátu má pravděpodobně nějaký rituály, nějaký jako jídelníček připravený, něco takového. Teď sedíš doma, jak se řeší takový ty úplně praktický věci, jako že třeba držíš dál jako všechny takový ty věci, které jsi dělala v té přípravě, to znamená, máš stejný jídla, stejný, nebo snažíš se držet ten stejný režim v tom omezeném tom, nebo si řekneš, já kašlu na to, sednu si na gauč, pustím si Netflix. Spíš sedím na gauči. A nebo ležím, právě jsem minule, ten gauč byl plný jako vlasů. Já si říkám, mě snad víc vypadávají vlasy, nebo co? A pak jsem zjistila, že jenom víc ležím na gauči, prostě než normálně. A to mě dost vyděsilo, protože jinak moc na tom gauči neležím. Ne, že bych byla nějaký workaholic, to zase ne, ale prostě jako jsem ráda venku a dělám věci. No a najednou prostě ležím hodně. Takže když mám blbou náladu, tak fakt jenom celý den ležím a ne, nic. A jako já naštěstí obecně žádnou dietu moc nemusím držet, protože čím je člověk těžší, tím rychleji se jde z kopce. Takže jako
kila jedou. Hele, v mém případě to neplatí. Tak když člověk nebrzdí, jak to jede rychlejc. Ale, a já jsem ale teda zrovna zhubla, protože samozřejmě jsem opadla ze svalů, takže jsem jako zhubla, aniž bych chtěla. A většinou, když jako nejsem nějaká úplně nejveselější, což jsem nebyla, tak ani moc nejím, protože nemám moc jako chuť. Takže. Já jsem někde čet, my jsme si dělali strašnou rešerši na to, ty děláš spoustu věcí, takže to byl takovýhle štos, půlka se vůbec nedala přečíst, kolik toho bylo. Ale tam bylo, že třeba sleduješ strašně kulinářský videa na YouTube, tak já jsem si tě představoval, než jsem přišla jako takový, jak sedíš doma s tou zlomenou nohou, koukáš na ty YouTubeový videa, vaříš si podle toho a pak to všechno jíš a seš tam na tom kauči a padeš z tebe ty vlasy. Ježišmere. No, ty videa sleduju, ale já jsem do minulýho týdne nebyla moc jako, nebo trochu, ale moc jsem nevařila teďka, nebo skoro vůbec, protože jsem nebyla schopná, takže můj kluk musel začít vařit, což jako zase bylo pro ně, jako jeho to docela bavilo, ale já jsem fakt jako těch 6 týdnů žila tak, že jsem, buď jsem byla na té rehabilitaci, anebo jsem byla na gauči a dělala jsem furt, prosím, podáte mi někdo tohle a prosím, podejte mi tohle. A teď už mi to neprojde, takže teď už musím si ty věci podávat sama. Ale já jsem, buď jsem si objednávala jídlo, anebo mi musel někdo něco uvařit, protože jsem byla dost v tomhle tom jako neschopná, protože jsem musela mít ty berle, takže jsem nemohla nic nosit. Když jsme se bavili o té motivaci, o tom vlastně, co dál, tobě je... 28. Já jsem to nechtěl říkat. Za chvíli 29. Já jsem to nechtěl říkat, to se jako nesluší, ale děkuji, že jsi to... U těch sportovců se to asi říká. Děkuji, že jsi to řekla, ale jak vlastně v tuhle tu chvíli, protože je to, co si budeme povídat úplně upřímně, nějaký vrchol nebo blíží se k vrcholu toho sportovního života, a jakým způsobem se teď motivuješ? Protože olympiáda další za spoustu let, říkáš si, vydržím to ještě rok, dva, dokud mě to bude bavit, nebo do další olympiády, nebo prostě uvidím, jsem úplně v pohodě, neřeším to. No, to právě nevím moc, to je takový, teď je to pro mě vlastně v tuhle chvíli hrozně daleko, ta další olympiáda. Jsou 4 roky, ale zároveň mám zkušenost předešlých olympiád, že ty 4 roky prostě člověk trochu trénuje a najednou jsou zase 4 roky pryč, jako, takže je to takový jako něco mezi. Ale samozřejmě tak jako za 4 roky nebudu úplně nejstarší asi na světě, nebudu, ale, ale jako uvidím. Jako daleko tak. Starší člověk může říct, že nebudeš, budeš úplně v pohodě, budeš absolutně v klidu a budeš úplně... No, takže záleží na to, jestli mě to furt bude bavit, to je pro mě důležitý a pak na tu olympiádu můžu jet, ale pokud mě to nebude bavit a nebude mi to dávat smysl, tak to nemám zapotřebí. Vlastně mám 2 medaile z olympiády a už si jako sama sobě si nepotřebuji nic dokazovat. Možná v tom i to rozhodnutí pak nejet na tuhle olympiádu. Možná proto jsem to taky netlačila tolik na pilu, jakože hej, tak mě tam aspoň pošlete a já to zkusím. Jasně. To jsem zase jako nechtěla jen tam takhle jet s tím, aniž bych si... na svach. Přesně tak, to jako si myslím, že na to už jsem možná moc stará, protože... To mohla udělat na prezidenta, vidíš? No. Na vozejčku. Nebo bych si ten vozejček přidělala na snowboard. Ale takže a zároveň jako mi taky bylo kladeno na srdce, že přece jenom někdy mi bude 60 a budu taky ještě chtít chodit a tak, že jasně. Kvůli tomu je to, jako musím myslet na tyhle věci a těch zranění mám docela dost za sebou už. No takže jako tu další sezónu minimálně, jako se na ní budu připravovat a uvidím a chci to zkusit, jak se mi bude jezdit a podle toho se jako rozhodnu dál, no. Ale furt jsou to kosti naštěstí, což je lepší varianta než vazy. OK. Dobře, já jsem přemýšlel o tom, vlastně, co bys si mohla dělat, nebo jsme si to tady tak říkali, co bys si mohla dělat. Mě zajímalo, já moc furt nevím, tak mě doporučte. Máme video, který by ti mohlo napovědět maličko. Dobrý den, jedu za Evou Samkovou, jsem novinář. Jo, tady. Aha, děkuju. Dobrý den, Evo, já Dobrý jsem den. Ruda Beran. Eva, těší mě. Jdete na ten rozhovor? Jo, ale... Jestli potřebujete, můžu počkat třeba... Ne, v pořádku, ptejte se, já se jenom přihlíknu, jestli vám to nevadí. Ne, tak je to trošku nezvyklý, ale v ženský šatně už jsem byl. V 7. třídě mě tam kluci strčili, no, nebyl jsem tam moc dlouho. No, tak já se sednu třeba sem. Nevím, já mám pocit, že... hlavně protože jako mám doma kluka herce a člověk to vidí jako...
jak to má vypadat, když ty herci jako umějí hrát a pak právě vedle sebe vidím nějaký takovýhle jako pokusy moje, tak je to strašný, prostě to bych nemohla. A oni to taky, to je přesně o tý, jako oni to taky trénují od mala nebo od mládí, takže jako, tak jako, že mi to jde na snowboardu, tak bych potřeba dalších 20 let minimálně a možná ani to by nebylo dobrý v tom herectví. Necítím se na to, no, mám pocit, že plno lidí má pocit, že bych vlastně mohla být dobrá herečka, protože mluvím hodně, já jsem taková bezprostřední, ale já nemusím nic hrát, já jsem sama sebou, takže možná proto to působí víc. Ty jsi na to narazila, tvůj přítel Marek Adamčík je herec, teďko má, bude dokonce teďko hrát lyžaře v posledním závodu, což je, doufám, že fantastický film o tom. Doufám. No tak snad jo. Ne, já to věřím. A ve kterém, to je příběh Hanče a Vrbaty. A vlastně, když se teda jednak, on se kvůli tomu musel učit na lyžích, že jo, na starých, jsem slyšel. No, museli se kluci tím projít. Říkala jsi mu k tomu něco? Takový to jako, na tomhletom sněhu by si měl spíš přidat takhle a na tomhletom sněhu spíš takhle a když je to zledovatelý, dávej si pozor, ať nedopadneš jako já. No, naštěstí, oni to tečili minulou zimu. Jo, to si vlastně ještě ne, tak to no, ještě ne. No, tak to jsem byla ještě zdravá, ale jela jsem se za nima podívat, já jsem si tam chodila po horách a oni natáčeli, ale byla jsem na jejich tréninku, kdy je vtipná situace, že je trénoval můj bývalý učitel na tělocvik ze základky, pan Suk, a on byl jako ten, že jim pomáhal říkat, jak se dřív jezdilo a tak, a já jsem okolo nich jezdila na svých běžkách a oni tam jako jezdili u nás ve Vrchlabí na okruhu na těch dřevěných, prostě žijou jenom v takových kožených botech, v takových kožených pohorkách. A bylo to skvělý. Ale oni, ku podivu, to možná bylo ne úplně jednodušší, ale oni tam nějaký velký sjezdy nemají, mají tam hlavně, že jako klasicky. Jasně, no. Prostě tu klasiku běhání. A naštěstí ty lyže jsou docela tlustý a že to nebylo zase tak hrozný. Když vydrželi ty kožený pásky, přes který to měli přidělaný, tak to jako docela šlo. A když, myslím, potřebovali trochu pomoc, když to hodně klouzalo, tak tam měli ze spodu nalepený trošku takový tenký tulení pásy vlastně. Jasně, takže ty si žádný rady nedávala. Radši ne. A když jsme se bavili o tvý možný herecký kariéře, říkal ti teda tvůj přítel něco takového jako vlastně třeba řekni někdy takový to, jo, ty bys to měla zkusit, nebo ne, ty bys to neměla, ty bys hrát neměla. Víš, takový to jako, když chodíš třeba s kuchařem a zkoušíš něco uvařit a on se na tebe dívá, jak si uřízneš ten prst. Říká, ne, to bys radši neměla. Nikdy mi to neřek, ale ani k tomu možná nikdy nedošlo, aby mě to jako, já jsem si teda zahrála kompars v posledním závodu, takže jsem jim říkala, že hlavně, ať jako, jestli to bude hodně blbý, ať to tam nedávají, že prostě, já jsem prostě stála takhle, pode mě byla 2 metry kamera, já jsem měla říkat nějakou jednu nebo dvě věty, a protože Marek hraje Emericha Ratha, takovou jako postavu, která tímhle příběhem, tím filmem bude objevena, a starýho Emericha Ratha hraje Oldřich Kaiser. A já jsem byla jako rekreantka ROH v těch 50. letech a procházel tam ten Olda Kaiser a já mu něco říkám jako, že to je hrozný borec, kde ho vzali a něco takového. Ale vůbec jsem s tím nepočítala, protože mě řekli, budeme tě potřebovat až večer. A tak jsme dopoledne jsme tam někde zevlili, dali jsme si nějaký pivko nebo něco a najednou mě tam volají jako, Evo, pojď sem. A nebylo to dobrý a Mára tam okolo prostě, protože zrovna nenatáčel, protože on je v těch záběrech 1913. Jasně. Tak mě tam jako fotil a jenom byl okolo a já jsem ho viděla někde, jak se tam hejbe za těma kamerama a byla jsem úplně, jako styděla jsem se strašně. Takže. Jsi stydlivá, jakože. Protože jo. Vypadáš, zase řekla si to sama, což bezprostřední ráda mluvíš, před kamerou je to jiný? No je to určitě jiný, protože je to něco, co neznám, no. Já jsem nervózní a stydlivá ve škole, protože tam skoro nejsem a neučím se moc a přesně občas. Protože když jsou to takhle rozhovory, tak to dělám od svých 20 let víceméně, takže jsem zvykla. Na druhou stranu zase, když se vrátím k tomu obrovskému štosu té přípravy na tenhle ten rozhovor, ty jsi, když jsi byla malá, tak jsi hrála na saxofon, jestli se nepletu. No, začala jsem nějakých 12 nebo něco a hrála jsem se 4 roky na saxofon. A to taky vyžaduje přece nějakou. A tam jsem to měla hodně na háku. Tam jsem jsme měli nějaké představení a já jsem netrénovala vůbec. A jenom mi to začalo. Tady, hele, to jsi ty? Jo, to jsem byla na pěvecké soutěži. Jo, to je pěvecká ještě, no, to jsi ještě neunesla saxofon. Přesně tak. To mě trénoval můj děda, který zpívá ve sboru učitelů, nebo dřív zpíval ve sboru učitelů. A vozil mě na tyhle ty pěvecké soutěže prostě. No, tak takže. Máš, jako, já si myslím, že jo, to už je něco jiného.
To nejsem já. To nejseš ty. Ale, jo, odkud máte tuhle fotku moji, to je neskutečné. No, to bylo v celý v té přípravě. Ale, takže když se na to takhle člověk kouká, tak vlastně jako si říká, že bys mohla jako po tom konci kariéry nebo po tom, co dojezdíš, že bys mohla dělat to. Možná jo, ale já furt mám pocit, že v tom nejsem moc, jako nemám v tom nějakou praxi. Samozřejmě, jak se člověk může jako zlepšovat, ale já jsem asi hrozně náročná a vím sama od sebe, jak se mě plno věcí nelíbí, ať už jako písničky nebo, nějak, nebo jak někdo zpívá a že prostě mám ráda tu kvalitu, kterou si myslím, že já nedokážu, jako že těch kvalitních umělců není za stolik, i když je člověk, to má poměrně jako na dosah, může ty věci dělat, ale nechci dělat něco tak jako na půl blbě vlastně. A myslím si, že bych mohla ty věci dělat dost blbě. Tak to radši nedělám vůbec. Na druhou stranu ne. Já mám svoji teorii. Já mám svoji teorii po tom, co jsem si tady nastudoval celou všechny ty rozhovory. Já si myslím, že ten snowboard je takový to, že prostě ty jenom nechceš dospět. Jo. Jenom nechceš dospět. To je určitě, ty prostě si chceš prodloužit mládí a já mám na tebe test. Ježiš. Ty si totiž v nějakém rozhovoru a to tady mám citaci. Ty jsi před 6 lety měla plán, že až budeš dospělá, no, tak budeš pít kafe, jíst olivy a kapary. Tak jenom piju kafe. Kafe piješ? Aha. No hele. Ne, já to nedám. Tady máme olivy, tady máme kapary a teď zjistíme, tady máme, hele, tady si můžeš dát ještě tyčinku a teď zjistíme, jestli jsi dospělá nebo ne. A můžu říct prostě, že jako to, na to nemám chuť, že si to nedám. No nedonutím tě jako dospět tady jenom kvůli show, to asi ne. A pak jenom, tam, to je jenom test. Dobrá. No, tak já možná zatím, jako pak jsou tam ještě ty nakládané cibulky a takový ty kozí rohy, ty taky, jako, takže jsou minimálně 4 věci, které to... A pak ještě jsem si včera vymyslela další věc, která do toho patří, že až přestanu jako lekat a bafat na lidi, tak taky přestanu být dospělá. A to furt teda mám strašně ráda. Minule jsem vybafla na mýho kluka, který nevěděl, že jsem přišla domů a myslel si, že je sám v bytě a vyšel z koupelny a... Totálně jsem ho vylekala a měla jsem z toho celý den dobrou náladu. Ale on se taky pak smál jen tak, jako aby jste si nemysleli, že dostal infarkt, ale mám hrozně ráda bafání na lidi, no. To je fantastický. Evo, díky moc. Zjistili jsme teda, že dospělá nejseš. Nejsem, bohužel. A to se nedá nic dělat. Klidně takhle zůstaň. Děkuju. Za mě úplně v pohodě. Radost ze hry i z vítězství. To je Sazka, hrdý partner českého olympijského týmu.